Tak jo, čau čau, zdravím vás o takový menší informačky, zase opět, a těch informaček mám pomalu víc jak normálních videí. A stala se mi taková nepříjemnější věc. A je taková menší zkušenost do života. Mimochodem ten obrázek, na, co vidíte na obrazovce, tak není moje ruka, ale jo, s rukou to má něco dočinění. Mám zlomený krček u maličku a stalo se to vážně brutálním způsobem. Doteď jsem z toho silně otřesen a dostal jsem headshot vipem v kompeťáku a praštil jsem do stola rukou, no. No, znáte takovou tu rozhodující klačovou situaci, kdy to máte prohrány prakticky 15-14, chcete to dát na remizu, běžíte s týmem, jste 4 u pitu, teď se chcete vypem podívat do ačkového sajtu na Dustu a najednou enemák vyskočí zpoza rohu a na úskoupem si zabije 4 lidi. Plus mě úplně vzadu v pitu, takže si dal ace na jeden shot. V ten moment jsem praštil do stola s tým, že jsem chtěl jenom praštit dlaní a bylo to takový to prostě, když prostě praštíte dlaní do stolu a řeknete něco z prostého. Jenomže já mám takový stůl, on má dvě části, jedna má prostě šuplíky a tak, potom je tady odřízlá jak kdyby část prostě, která se dá očrobovat, ze spoda jsou prostě ty, jak se tomu nadává. No prostě šrouby, já nevím, jak se nadává ty spojice. A teďka mám normální stůl, kde mám prostě monitory, místo pod stolem na nohy a tak prostě, no. A já tady tuhle z tu mezeru mám trošku nadzvedlou, že prostě ten stůl si na monitor mám trošku spadlej, takže tady je takový růžek, no. A mně se takým záhadným způsobem podařilo trefit přesně kloubem u maličku ze spoda přesně tu mezeru. S tím, že jsem si asi půl hodiny myslel, že to bude naražený. V další půl hodině jsem zjišťoval, proč mi to natíká jak svině a v další půl hodině jsem zjišťoval, proč mi fialový prst. No a další 4 hodiny jsem strávil ve špitálu, na rentgenu a tak dál, kde mi řekli, že mám prostě zlomený krček v kloubu. Naštěstí se ten kloub nepohl a ta kost taky ne, takže to nemuseli dávat dohromady operativně, ale prej jsem takový laker, že se to dá spravit prostě do 4 měsíců, když s tím nebudu hejbat a budu to mít v sádře. Takže mám teďka ze sádry mi trčej 3 prsty, se kterýma taky nemůžu skoro hejbat, protože to cítím v kloubu jako svině, takže prostě mám celou pravou ruku nepoužitelnou. Po naučení z toho plyne, nikdy nerežujte u CSK, radši si běž, vstaňte, dejte si polštář na zem a začněte do něj dupat, nebo si ho opřete o postel a kopněte do něj, ale nikdy nepráskejte do stolu, když víte, že to je nebezpečný. No, toliko k tomu. No, byl jsem chvilku nucený zastavit videjko. No to je jedno, toliko k tomu, proč jsem zase nevydal pár dnů video a teďka ještě přemýšlím, jakou hru teda mám natáčet. Bude to asi nejspíš závodních 4 týdny budu mít prostě závodní, protože levou rukou asi nic jiného hrát nende, krom závodních her. Jestli vás ještě něco napadá, tak můžete klidně napsat. Momentálně kromě nějaký traumány nenapadá, co bych mohl tak hrát. Takže tak, nechám se inspirovat čímkoliv, co vás napadne, protože fakt nemám kromě nějakých závodních her žádný nápad. Že jsem přemýšlel k Company of Heroes, že by se dalo ovládat, ale to, jde to fakt čistěžka, už jsem to s Wolfem zkoušel, ale... No, takže tak. No, bylo to zábavné, no. Takže po naučení plyne nepráskejte do stola a já se loučím. Čau, čau.